Ano, je to tak. I dnes si představíme další tramvajovou trať, a to dokonce dvě. Z Čechova náměstí přes náměstí Míru na IP Pavlova a taktéž z Čechova náměstí přes náměstí Bratří Synků taktéž na IP Pavlova. Bloková smyčka Čechovo náměstí se rozkládá u přilehlého náměstí Svatopluka Čecha a potkávají se zde tři tratě. Na náměstí Míru, na Průběžnou a na náměstí Bratří Synků. Když ta první vyjede ze smyčky, tak vede společně s auty v ulici Moskevská, kde po obou stranách parkují auta a vedou cyklopruhy. A co zde jezdí? 4, 13 a 22. Tedy až na Vršovické náměstí, kam je zakázaný vjezd autům. Cyklopruh se zde mění v parkoviště pro rezidenty a tramvajová trať dále projede samotné náměstí, Moskevskou ulici až do zastávky Ruská. Poté zatáčí do Francouzské ulice, kde vede taktéž společně s auty, která parkují po obou stranách, a je tu i cyklopruh, bohužel pouze jednosměrně. Poté přichází zastávka Krymská, kde je celkem kuriózní cyklopruh. A ano, cyklopruh se tady na chvíli mění v nástupiště, poté kousek oddělen zelenými sloupky a pak končí úplně. Poté následuje zastávka Jana Masaryka, připojuje se trať na Flóru, pak je zastávka náměstí Míru a pak už konečně IP Pavlova. Tak a teď té druhé trati, kde jezdí 6, 7 a 24. Ta vede jednolitě po travnatém pásu uprostřed čtyřproudé ulice Vršovická přes zastávky Bohemians a nádraží Vršovice až k zastávce Otakarova. Před zastávkou Otakarova potká blokovou smyčku a trať na Spořilov, Pankrác, Vítoň a IP Pavlova, po které budeme stejně jako linka 6, ke které se přidává linka 11, pokračovat my. Potkáme dva železniční nadjezdy a pak trať začne stoupat do zastávek Nuselské schody a pod Karlovem. Když ze zastávky pod Karlovem půjdeme kousek pěšky, dojdeme k těmto schodům. Když po nich půjdeme, dojdeme na Zvonařku, což pokud nevíte, je unikátní obratiště v Praze, kde tramvaje, když se obrací, musí couvat. Dnes se zde takto obrací linka číslo 23. Když půjdeme kousek severně, dostaneme se do zastávky Bruselská, tedy zpět na trať, která už nestoupá. A pak následuje už jenom IP Pavlova, kde už jsme byli. Každý den pro vás máme nějaký díl adventního kalendáře a ten má vždy svůj konec. A ani ten dnešní není výjimkou. Takže ahoj!